Neka budú strašný čočka. Ale tak musí sa nechať, more. Ale nechce do piče, že to je... Nej, ty prni pašku a potom on to bude. Ale málo od maličky prni. Jo, dělej. Poď tady. Od maličky po sem. More, tak to si, jak som dal pičo po sem, Od maličky poď. Bude sranda. No ale začni, ale tak aj malú jenom. Ale malú buzánte za späťka ti pustím na to. Dělej. Ser na to. On nic nechce. No. Za Marii chodí, je pak ten puzera. Joj. Ne, ale more, tak hneď toho ty fatky, ty půjde, ty tak mu dáš, ty první. Ne, Ne, dáme. Tak mu dáš. Jo, more, a pak to třeba bude bolit, tak si dáme už konec. Jo, píšu. Tam tam jdeme za cvičet. Kolik hodin? Vraťte se dělat za hodinky. No, Dělej. od maličky. Na. Komu ti dávat? Jaj, puzera. Tak jim chtěl maslo, more, to je na hlavu. Ty mu to hlavu hodit. Dokud nebude hej, brečet, jdeme. Ne. Dej, jak to mám tebe červenou. Nejde to horko, já se to more, že tvoje rodina by se dívala, jak tě tu bíje. No. No. Co se na mě díváš? Kolik to? Pěte. Co děláš? Joj. No. Že? Máš lámky? Jej. No, ty. Ty pičo, ale ono tě dává kulik. Kulik. To není blbeček. Kulik není, hej, blbec. To už jde vidět, hosti. To už jde vidět, ty. Vybrané teď. To ti je. Jo, Vedu to. oj. Jaj. Teď kulik, teď mi můžeš dát. Nemůžu. Dobre, tak ho teď pust, počkej. Pust ho, kurva, sa musím ísť dojsť posledný pokoj. Áno, bude. Kaj, Bude. Ty pičo, lejka. Tak ale hej po hlave, hej mu nedávej more tak. Bude ešte víc blbej. Co? Bude blbej. Ne, bude ho bolet hlava. No. ja ti říkám, že máte Proti. Jo. To ti je. Divom. Kúšet. Doma máte tak učila kuzera? Jaj. Čo je tak ono bije, hej, normálne to. Ty nemůžeš? No, kulik. Ale pust mu ale to je mu pustiu, však ty, čo? Joj. Ale ty mu pust. Divom. Joj. Kuzera. Daj tu knižku polos. Kulik! Jaj, Ty pičo, jak ty mu napadli tak pasku? Yes. Čas? Yes. Oni to píči na tú podporu. Aby sme boli už ruky, joj. Ty pičo. Kulik, no? No, ale to je Jaj. Digo, jak ty dobitý, no. Ale teď ti dal peknú kulik. Jaj. Jaj. Tak ale počkaj, ale hneď mu aspoň hej, jednu ruku voľnú.